Takto veliká pole jsou problémem české krajiny. Přes tyto obrovské intenzivní zemědělské plochy má problém procházet jednak fauna, jednak zvířata, ale taky pro rostliny je to v podstatě neprostupné území. Je nutné něco s tím dělat, aby naše krajina byla opět funkční, a dobrým řešením je rozčlenit velké polní lány nějakými prvky zeleně, mezemi, pásy, interakčními prvky nebo takzvanými lokálními biokoridory. Jeden takový biokoridor můžeme vidět tady u obce Jinošov nedaleko Velké Býteše. Součástí místního územního systému ekologické stability je takovýto biokoridor a další, který byl vystavěn a vybudován po předchozích komplexních pozemkových úpravách z operačního programu pro životní prostředí financovaného ze Státního fondu životního prostředí v České republice. Tento biokoridor není jedinou součástí projektu, který se nachází v blízkosti obce Jinošov nedaleko Velké Býteše. Biokoridor se skládá z několika řad dřevin místní provenience, které propojují už existující lesní plochy, lokální biokoridory, které vidíme nahoře na kopci a za náma. To znamená, že vytváří funkční propojený systém v krajině. Důležité je, že výsadba je druhově velmi pestrá a že se v ní vyskytují všechny dřeviny, které tady volně existují a rostou v okolí. Na začátek musí být biokoridor oplocen, aby nebyl poškozen zvěří, ale poté, co odroste, tak bude uvolněn a propojen s okolitou krajinou a začne plně fungovat. Biokoridor přitom netvoří jenom stromy, ale přinejmenším z jedné strany je taky pás křovin a rostlin, které poskytují jednak výživu a jednak útočiště pro hmyz a pro opylovače. Vybudování biokoridoru nemá jenom biologické a ekologické funkce, ale slouží taky jako docela účinné protierozní opatření. Celkový objem peněz, který do tohoto projektu ze Státního fondu životního prostředí přitekl, je víc než 5 milionů korun.